Tento park v centru Teplic si oblíbili Arabové. Nepřehlednutelné jsou hlavně ženy v černých burkách nebo nikábech. Naše kamera se jim ale vůbec nelíbila. Početná arabská komunita v parku se pro změnu nelíbí řadě místních pejskařů. Třeba paní Vlastě Vackové, která žije v Teplicích 60 let a chodí sem venčit psa denně. Je to hrozný tady, protože kopou do psů, čurbes. Bojíte se tady? To víte, že se bojíme, protože nemůžete večír s tím psem jít vůbec ven. Oni po těch psech jdou, oni do nich kopou. Protože pes je pro ně špinavý zvíře. Jiná maminka si zase stěžuje, že Arabové zabrali vedle parku i hřiště pro děti a jsou agresivní. Tam srazili malýho. Kvůli čemu? No jen si hrála, přišla k němu ta malá arabská holčička a strčila ho, byl celý zadřenej. To byla zlobivá holčička. A máš strach tam chodit na to pískoviště? Jo. Co mě vadí, že nedodržují naši kulturu a že se nechovají tady jako hosti. Ženy v černém rouchu na kritiku nijak reagovat nechtějí. Zapnutá kamera je štve. Proč vám to vadí?